máme ženy. Jižná kategorie. Číslem 89 do čela Lucie Bělohradská, za ní Petra Veselá a Andrea Růžičková v souboji s Renčou Vebordovou. Renča po dlouhé mateřské dovolené, opět ve svém živlu, ve svém stroji. Za těmi dvěma nám jede Julie Knapová. Jakubka Bělohradská. Petra Veselá. Petra Růžičková. Iveta Plánková. Michala Vidíková. Mám takový dojem, ale před ní jede ještě si s 21. Michaela Hampeštová. Také známé příjmení v autokrose, aspoň v tom amatérském. S 35. v růžových barvách. Kateřina Pěkná, domácí závodnice. Číslem 43 Kristýna Mašková, tady máme vedoucí dvě závodnice. Suverénně vedoucí. Takže kvapivě suverénně. Petra Veselá a... Až teďka. Číslem 92 Adéla Mašková skončila na mezi. Vypadá to, že bude v pořádku to. Bude ten stroj zůstal vyset na tom vantu, který je tam vyhrabaný. Posledního kola zavádí jezdkyně Petra Veselá před Kristýnou Bělohradskou. A už nadělují jedno kolo 92 vedoucí Adéle Maškové. Pozici nám jde stále Renča Vrebordová a Andrea Růžičková, za ní Iveta Plánková. No a vedoucí jezdkyně a vítězka této rozjížďky. Myslím si, že je to tak. Petra Veselá. Iveta Veselá a na místě šestém jede se 121. Michala Hapešková. Je tam Zuzka Pálková. No ale tady už máme vítězku této rozjížďky. Petra Veselá. Za ní Lucie Bělohradská. Tady máme okolo zpět Kristýnu Maškovou. A 140 mají na svých strojích Adéla Mašková a
další kategorii speciál.